roce 2005, 6, 7, 8, 9, 10, 11, tak mám musím říct, že jsme vážně kult. Protože vždycky se museli všem projít. Prošli jsme si covidem 2020, teď je válka na Ukrajině a vlastně jsme i teď zažíváme, jak se vyvíjí umělá inteligence. No a místo toho, aby jsme ji vlastně využívali k tomu, aby jsme se vlastně nějak vzdělávali, tak na ní učitelé zakazují, jo? Prostě použijeme ChatGPT na něco a učitel nás, co si nenapsal ty, to napsal ChatGPT. Zákaz, máš 5 výhod ze školy, nebo i práv, případně z vysoký. Takže jednou vlastně jsem teď třeba odezdala nějakou práci, napsala mi celou ChatGPT a učitelka to poznala. Ale naštěstí je to taková ta lepší učitelka a řekla mi, že ať nepoužívám ke studiu takhle na kopírování textu jenom jako ChatGPT, že to prostě poznají, ale že zná jednu lepší aplikaci, která mi pomůže tomu se to naučit a vlastně i s těma úkolama. No a ta aplikace tak se jmenuje Astra AI a já vám teď ukážu, jak ji vlastně používám. Zapnu si tu aplikaci a dám přípravu na test, kam si nahraju své poznámky, tlačítko nový test, vyberu předmět, dám si, kdy píšu ten test, na jako chci napsat na 100%. A tady tak si nahraju vlastně své poznámky. Ta aplikace mi z toho vlastně vytvoří takovýhle krásný přehled, kde si můžu jet jako v Duolingo, když se učím angličtinu nebo jiné jazyky. A tady další jako úrovně. Můžu si vlastně i vytvořit svoje něco tady. Buď kvíz, pravda, nepravda, podcast, kartičky, cokoliv. Já teda nejradši mám na matiku asi simulaci testu. Já to ukážu, jak to vypadá. Tady si nastavím vlastně i čas, jak chci, aby ten test vypadal. Dám si 30, protože tak reálně ty testy píšeme a vytvoříme to. A tak to nějak vypadá, nahoře se mi měří čas a já vyberu jednu z těch odpovědí. Já vždycky těm z toho vlastně vezmu si papír a někam vedle tak si píšu vlastně ten postup a pak zaškrtnu jednu odpověď. No takhle třeba druhá úloha a tak pokračuju, až udělám všechny a pak mi to dá nějakou vlastně postupnou zpětnou vazbu. Být studentem v této době je vlastně úplně šílený, takže si tady svůj video ulož, až budeš potřebovat něco do školy, třeba i teď, aby si ho nestratil a přeju všem hodně štěstí.